Ahoj lidi, já vás vítám u prvního dílu z singleplayeru. Mám jiný skin. Jste si všimli. Asi jste si všimli, že mám taky jiný hlas, protože jsem nemocná. A to je asi všechno, tak můžeme jít hrát. Ne, co to, ne. Dobrý. Bude se to trošku sekat, protože mám málo FPSek. Pomoc. Plně hrůza, skoro celá rodina je nemocná. Já jsem skoro jediná ve třídě, která jakože chodí do... Vlastně moje kamoška je asi skoro jediná, která chodí do třídy. Takže... Však úplně hrůza. Taky jsem trošku vystresovaná, takže... Do prdele, takový lagování, já na to seru.